Ahoj, pojďme vás jít doktor Zed s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns a DLC Northlands. No a já jsem teďka úplně na druhé straně, sakra. Jo, zde jsem. Já jsem se zajel pro peníze a těch máme tady fakt mrtě. Počkej, proč není na sněžíno a jenom sněží, teď už je 118, 120, ještě 10 dní. Ještě 10 dní! Dobrá, tak jo, musíme úplně zase doleva, ty bláho, to bude štreka. Já jsem jel doprava, pač nejsou peníze vlevo a vpravo jich určitě bylo víc, ale ty se nemůžeš najíst prostě, i když tam vypadá, že ta tráva je, že ano, nemůžeš, no. Škoda. Takže cesta doprava zabrala téměř celý den a teďka téměř celý den, respektive asi noc po... Ne, jo, mimochodem, už tam mě začaly útočit ty skákající šmejdi, který vám seberou korunku. No a mimo nahrávání jsem chvilku chtěl odehrát, říkám, prokácím to tam. No a v jednom momentě na mě jsem si to vůbec neuvědomil. A skočil na mě přes hradby ten šmejd a normálně mi vytrhl tu korunku z hlavy a byl jsem chvilku bez korunky. Tak to možná, to málem skončila hra. Chtěl jsem pohotově dát Alt F4, ale nakonec ta obrana to zvládla. A ubránili jsme se, ale začíná to být dost na hraně, no tak uvidíme tady. Dobrý, ok, to jsme se ubránili, jenom zničili tohlensto, v pořádku. Pojďte to postavit, a já potřebuji berserkry zase, protože to byly ty nezaměstnaní, to byly berserkři. Ta štreka zpátky sem k téhle stěně je strašně dlouhá. A stejně dlouhá je tak cesta k nákupu dalších berserkrů. To je opravdu takový pitomý a docela mi to štve, protože další berserkři jsou až tady. Takže... Já musím dva a tady to musíme vykompenzovat, že jo? Dát další... Stavaře. Jo, a co se mi stalo během mého... Já to snad mimo nahrávání asi nebudu, mimo natáčení, protože vždycky se stane nějaká kravina. A stala se kravina a když jsem tady platil... kde to je? Tady to není, no to je dál. To mi teďka zbourali. Tam je ten domeček pro... toho hermita tady. A já jsem zde házel peníze rytířům. No a jak jsem házel peníze rytířům, a byl jsem tady, nebyl jsem přímo jako pod tím, ale byl jsem tady bokem, tak ta hra prostě zaznamenala jakoby ten drahokam a hodilo mi to ten drahokam, jakože jsem zaplatil tomu hermitovi, no, takže jsem utratil jeden drahokam za hermita, tak to je skvělé. Ne. No. No, co se dá dělat, no. A ano, minule jsem zapomněl používat oheň. Pač jsem na to úplně zapomněl, po nějakých 14 dnech, to byly spíš 3 týdny pomalu, co jsem to nehrál a ještě jsem byl v době natáčení dost takový zpomalený po covidu, takže se omlouvám, že jsem si nespomněl. A já vím, že jsem si tam uvědomil, že to nedělám a pak jsem to dál nedělal, ale říkám prostě, ta hlava prostě nemyslí ještě na 100%, nebo teď už je to lepší, ale tehdy nemyslela. Takže to se strašně omlouvám, že jsem nepoužíval mechaniku hry. Ale přežili jsme to tak jako tak. Takže snad dobrý. Hoši, no já už vás nechám jít domů, protože vy jste dost blázní v tomhle tom kácení, vy se neohlížíte na to, jestli jde vlna, nejde vlna. Vy prostě kácíte a je vám to jedno. Takže běžte domů hezky. Tak, tuhle, tyhle...
tyhle bobule. No teď se bude blbě ta vlna zpomalovat vzhledem k tomu, že tam běží ten šmejt skákající. A jestli mě napadne, jestli na mě skočí teďka, když třeba tady, když zastavuju tu vlnu, že jo, útočím na ní já. A jestli na mě skočí a vyhodí mi tu korunku, tak jsem tak je konec. Takže já budu muset možná opatrně tohle to dělat. Záleží jako kdy. Jo, oni jsou tady, no. Takže já to budu se dělat takhle spíš teďka asi. Protože jestli bych se dostal až k němu a on mi vyhodil korunku, tak ji někdo vezme je konec hry. Tak si zajdeme sem a vám dáme shield wall. Já nevím, jestli oni mají všichni, asi mají peníze. Můžu jenom jednu shield. Oh, ne, zapte ho. To někdo odletěl, kam odletěl někdo? Někdo odletěl úplně na Mars asi. To vypadalo, jak kdyby odletěl někdo. Ne, už mi zase zabili berserkry. Ty berserksy jsou strašně dobří. Jo, počkej, na tyhle oheň... Funguje na ně oheň na tyhle? Ne, Berserker odletěl, on se vrátil. On se vrátil. odletěl. No vidíte, vikingové založili svůj vesmírný program. Vyslali berserkra na měsíc. Ale jo, ne, na tyhle ty fungují ty blesky, ale na ty obry, co vyhazují ty šmejdy malý, tak na ně funguje. Ne, tady je kanec, rychle pryč. Na ně funguje ten oheň. Toho kance bude muset taky zabít. To je problém, ale přes den zabít kance. Vzhledem k tomu, že všichni jsou venku. To nevím, jak se nám to podaří. Hele, tady máme dva nevylepšený rytíře, tak to já bych je možná zajel vylepšit. Ale ten postup je strašně pomalej, to musíme zrychlit tohle. Tak my jsme téměř na dohled portálu, v podstatě úplně na dohled, tady snad poslední zeď, kterou jsem mohl udělat, tak jsem udělal před tím kamenným portálem. Takže já bych teoreticky asi mohl vyslat už hochy s bombou, to bychom mohli udělat. To by nebylo vůbec marný vás máme těžit. A kolik máme? Tak, tady máme taky těžit. Já potřebuji nakoupit asi... Já než tam dojedu. Ty jo, my to neubráníme teďka. Ježiš, já musím jít ráno. Ty jo. Protože já za jeden den nedojedu tam a zpátky. To je to. A už je půl dne v podstatě za náma. Takže já teďka musím asi tady setrvat. Já tady zůstanu, ubráníme další vlnu. Poberu nějaký peníze, co mají hoši. Tady je kanec, no a minule... Teď jsem tady zevloval u něj a neobjevil se. A teď se určitě objeví, ne? No jasně, to víš, že jo. To si děláš srandu, ne? Když jsem měl všechny za hradbama, tak se neobjevil. A teďka, když mám všechny před hradbama, tak se objeví. Zap ho, blesku, hore, dej mi sílu. No, hurá. Dobrá. Je krásný, pojďte to vykácet. I když to asi není ideální, teďka ideální stav. Je, oni nemají to, oni nemají. A mají už plno, dobrý, si nabrali peníze. Musíme tady ale ubránit ty dřevorubce. Protože oni jsou docela sebevražední. No a hnedka jak skončí ta levela, tak se musím vydat do středu města, k hradu a hodit bombu, no, naverbovat bombu, postavit bombu, abychom mohli zautočit. Protože už jenom ta bomba, ona půjde nějak den možná, nebo dva. Ona je pomalá, že oni musí přijít ty rytíři,
No stavaři vlastně vezmou. Stavaři vezmou, ale už tak jdou rytíři zpátky, že jo. Už s ní jdou rytíři zpátky. Už s tou bombou, takže, nebo za tou bombou jdou od hradeb až zase zpátky k hradu. Takže, ježišmarja, vem si to, běž. Ne, to, proč staví tu farbu, když se to... Ty vole. To stavění tady občas... Ne, to je ten skákající! Ne, moje korunka! Ne! Ty krásu. Já vím, že jdou dva, ale ten druhej bývá často pozdě a teď přišel o něco dřív. Ježišmarja, tak rychle zpátky. Tak jsem omylem postavil farmu, což je teda super, to jsem nechtěl. Já jsem tam chtěl poslat shield wall. A to se ne to. To je paráda. Cestou tady rychle ještě... Ne, já teď nemůžu útočit, to je ty vole, to je vlna velká. Stihnem to domů? Stihnem to zpátky, musíme to stihnout. Já musím jít ale bránit. Oh, počkej. No ne, nemůžeme jít, protože mi to sežere ty rytíře, že jo? Dvě družiny, já je tam potřebuji nechat, protože si přijde velká vlna, tak je tam potřebu co nejvíc voja. OK, nemůžeme. To proč? Ty člověk nemůže jít dělat, protože furt něco. Tak jo, musíme se ubránit tady. Musíme se ubránit, dobrá, štíty, evidentně furt potřebujeme, takže nějaký štíty tady dáme, tady jsem teda postavil farmu, i když je úplně k ničemu a dobrý. Možná by to chtělo tady postavit před nějakou věž jako předsunutou, to nevím, uvidíme. Vyzkoušíme. Nasadíme tam nějaký lučišníky. Ty rytíře nějaký ještě upgradeovat, i když já mám 3 upgradeovaný, myslím, že družiny rytířů. Jo, ještě. Jo, to je slyšet ten zvuk, zabouchá za ten štít. On nemá, on neměl to, on neměl maximální počet životů. Počkejte, počkejte, ještě nechoďte nikam, stavaři. Stavte ještě aspoň jednu věž. Ideální by byla ještě druhá úroveň, ale to už asi nestihneme, protože jsem to zase zazdil, ale... Protože na těch další jsou už 3 lučišníci, že to je lepší. Já tady jako nemám problém s lidma, nebo nemám problém s penězma ani. To je v pohodě. Jenom jednou nebo dvakrát jsem vybral... Stihnete to? To stihnou. Z banky. Jinak všechno teda děláme pomocí keřů a teďka kance a tak dále. A ta drobná haviť tady furt je nějaká ta veverka, králík nebo něco. Se sem furt jako se tady ochomejtají, takže to je docela v pohodě. Dělejte, stavte. Dělejte, stavte. Stavte pořádně, dělejte rychle. To není sranda už, hoši. Proč se můžete stavit 3, 4, 5? Kurňa. Jste tam 2. 2 nejpomalejší stavaři z celého království. To jsem si najel teda skvělou partu. Dělejte, rychle, do věže, do věže. Už útočí. Už útočí. Už na nás jdou. My je spálíme ještě, než k nám přijdou. To jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Utíkej, já jsem chtěl na druhou stranu. Nevadí, povedlo se. Odvážnému štěstí přeje. Musíme pak dát shield wall, aby šli vpřed. Tady zapálíme. Shield wall! Blesky, hroby, blesky. No, wow, oni když 3 zautočí na to, tak mi to zmasakrujou teda pekelně. Jdou tak, ale nestůjte tam, utočte taky, ne? Jo, oni ho... Dobrý, jednoho jsme zabili, paráda. Druhýho jsme... Oh. Tak to bylo easy. Tak rychle zpátky.
Rychle zpátky pro bombu, to bylo easy. Teda pokud mi přijde ještě nějaká druhá vlna, to by zas tak easy nebylo. Ne, kůň, koňu, tohle je asi nejhorší na té zimě. Ty peníze, to se dá ještě nějak jako pořešit, jo. Koukejte, jako kolik mám peněz a je zima, jo. Ty bobule, když máte dobře udělaný, když máte dobře jako bobule někde daný, tak je to v pohodě. Ale ten kůň, jak je pomalej, jak se nemůže napást a tohle, no oni jako takhle, ok, dobří. Dobře, jsou tam mounti, který můžete mít jako v jakýmkoliv, který si můžou napást v jakýmkoliv počasí, tak jako, ok. Ale nebudu vyměňovat tohle nejlepšího, ne přece. Vezmeme stavaře nějaký, tady naverbujeme. Dej mi prachy. Jo, oni stavaři ale běží pro štíty prvé. A tu bombu někdo vezme, nebo... Nebo ne, nebo... Ne, oni běželi pro toho berserkra, pro ten nápoj, jo. OK. On čeká na kámoše, OK, a ty přijdou buhý odkud, takže to bude trvat velmi dlouho. Ale on to veze sám? Dobře ty, OK, tak to se uvidíme někdy tak za 2 roky, ty jo. Než on to doveze. Jo, počkej, on jde vlastně za mnou, ježišmarja, vlastně, jo, vidíte to, ha, už já to pávám, už si vzpomínám, on jde za mnou. Tak, ne, peníze. A já všiml jsem si vlastně, že my tu nemáme ty, my tu nemáme kopíníky, že jo, který by lovili ryby. To tu není, no. To tu nemáme. No, ale tady jdou rytíři. Ježíš, ono to vybralo jednoho toho neupgradovaného. No, tak to nevím, jak to bude teda. Jestli to nebude vadit nějak. Teď mám těch peněz až moc zase. Tak snad to přežijeme i s tím neupgradovaným. Tak máme spoustu schopností, že jo? Máme blesky, oheň. Vládneme silou nezměrnou, kterou jsme nikdy neměli předtím a můžeme kosit nepřátelé po stovkách. Ovšem těch nepřátel je také mnohonásobně více, než jich bývalo dřív, že? Tak snad to bude stačit. Soudruzi. Z NDR. Jsme zase o krok před nimi. Tak snad to bude stačit. Teď by útok asi přijít neměl, ne? Teď by asi útok přijít neměl. Po vlně, takže to je v pohodě. Hej, keř zmizel. Wait, what? Končí zima? 128. Končí zima. Jahaha, zima končí zima. Tyjo, to uběhlo docela rychle teďka. Zajímavé. Jsem si ani nemyslel. Kdyby to tak rychle skončilo. Hele, a kde je ta bomba jako? To je velmi pomalá bomba. Začíná se mi to teda nelíbit. To je... Hele, můžeme se napást. To se mi začíná ale líbit. To se mi zase líbí. Tahle je velmi pomalá, no konečně. Už jsou tam 3 aspoň. Dobrá. Už jdeme, musíme pohnout, jako, to se nedá tohle. Zničit portál a jdeme na ostrov 2, 3, 4, 5 a pak 6 a dohrajeme to, nazdar. Kurňa, to bude ještě epizod. Vždycky Kingdom vyjde na nějakých 30, pomalu 40 epizod, že? No jo. Tak, chvíle pravdy nastala, jsme před portálem, pojďme dovnitř, jak se to dělá, vlastně jenom přijdeme k tomu a... Ono nás to tam teleportuje, že jo?
Ne, vlastně já to musím zaplatit. Tak, zaplatit ještě. Zaplatit jim, aby vůbec šli dovnitř. To, jasný, že nepůjdou zadarmo. Tak, a teď jsem zvědavý, jak to vypadá uvnitř, protože známe to z dřívějších, že jo. Z předchozích série. Tady, jestli to bude stejný, nebo... Jestli to bude jiný. Jestli tady přidali něco nového třeba, nebo... Uvidíme. Každopádně využijem své schopnosti. Blesk si zatím nechám pro nějakou krizovku třeba, jestli tady něco je. Ale z minulý série já si pamatuju, že to nebylo zas tak jako těžký, ale je to první ostrov, takže ten bude hodně jednoduchý asi. Rychle pryč! Ok. Oni možná utečou sami. Jo, utekli sami. Cool, cool, cool. Tak, takže nic nového v podstatě nepřidali. Minimálně tady. Ovšem je ještě... šestý ostrov. Dvě vlády, utraceno peněz... proč mi to ukazuje statistiky, když ještě hrajeme? Nechci statistiky, ještě jdeme dál. To byl jenom první portál zatím. Dobrá, takže tohle bylo zničeno, to je výborný. Teď nás čeká ještě zničit dalších pět portálů takovýhle. A hlavně udělat jeden celý ostrov, který bude velmi asi hardcore. Tak počkejte, no, ale já chci tady rozhodně udělat jednu věc, a to protože my se budeme stěhovat, že jo, na nový, nebo na další ostrov. S sebou si vezmu další jako vy vojáky. A já rozhodně nemíním, když tady máme tolik peněz, sebou brát jako neupgradeovaný vojáky. Ty rytíře. Takže já si všechny upgradeuju teďka. Vlevo byly určitě dva, vpravo nevím. Takže všichni upgradeujeme. A až budou upgradeovaný, tak je vezmeme sebou. Tak pojedeme, poplujeme zase dál. Protože nechci riskovat, že by to s sebou vezme nějaký neupgradeovaný, to je zbytečný, že jo? A pak to, když tady mám tolik peněz a už tady nehrozí žádný nebezpečný, tak proč to neutratit tady, že jo? Proč to nekoupit tady ty upgradey. Takže to uděláme tady jeden. Druhej. A proč to tu třetí? Já nevím, jestli napravo jsou nějací. Jako napravo jsou otrhaný vlaječky, ale tam můžou být nějací ty, co jsem dovezl, že jo. Peněz spousta. Nevím, lidičky naverbujeme, když máme tolik peněz, proč ne, že jo? Nevím, jestli to je potřeba, asi úplně ne, ale... Tady je to zabezpečeno. Hele, tady jeden, dva, OK. Takže dva jsou určitě vlevo, dva jsou určitě vpravo. Dobrá, takže musíme ještě jeden meč musíme koupit. A to bude ideální potom, a pak můžeme odjet. Jo, všechno je to připravený, rytíři jsou naverbovaný, upgradeovaný, vylepšený, všechno je tak, jak má být. Stavaře máme, lučníky máme, hermity dva máme, i když já si nepotřebuji, myslím, že jsou to ty dva nejhorší hermity, který můžeme mít, ne? Máme, nebo takový ty jako nejmí užitečný možná, máme farmářskýho hermita, máme toho, jak se jmenuje, toho na zdi. Takže... To je takový jako asi neúplně užitečný. Ten na zdi, já jsem ho nevyužil v předchozích verzích hry a tam si myslím, že byl mnohem užitečnější s tím, jak fungovala obrana. Ale tady už ho fakt jako asi těžko využiju. Takže jo. Tady a ten, myslím, že máme farmářskýho, myslím, že šla upgradeovat farma s tím. Což farmářský znamená, že mi tam můžu uložit nebo ustájit ty mounty, no a to jsem tady moc nezbíral, takže to je jedno. Tak a třetí rytíř, čtvrtý rytíř, počkej, čtyři rytíři jdou? Jako fakt? Čtyři rytíři, ne, tři rytíři, dobře, já už jsem si řekl, tři, vím, že můžu být tři. A nechápal se, proč je to čtvrtý, dobrý. Nevadí, takže bereme...
kupujeme, plujeme, hermiti, pojďte. No, s tím rohem na zádech, to je ten na zeď, a ten druhý, ten myslím, že ten, co vylepšuje farmu na stáji, takže jsou takový ty jako méně, myslím, že důležitý asi hermiti, nebo já je nevyužívám. Který jsou ty lepší, no. Dřív to byl nějaký ten pekař, že jo, na to, aby vám přilákal lidi, a pak ten, co vám umožnil udělat extra jako rytíře navíc ještě, ty byl taky fajn. No a pak samozřejmě balistovej, že jo, ten byl potřeba, ale to tady není. Takže... bez toho se musíme obejít. Ostrov číslo 2. Návrat na ostrov číslo 2 bude teďka asi... hele, zleva jdeme, ok. Já jsem chtěl říct, že vždycky jdeme zprava a... jo, ale vlevo nemusíme opravovat ty zdi. Pač... tam to není potřeba úplně, nezbytně nutně. Musíme opravovat hlavně vpravo. Nevím, proč jsou zničený vlevo, když mohli útočit jenom zprava. Takže to je mi záhadou. Ale budiš. No dobrá, to tady necháme takhle teďka bejt asi na další díl, že jo? Proč to teďka prodlužovat? Takže druhý ostrov, musíme zničit druhý portál ve skále, nás čeká, a pak se vrhneme dál a dál a dál. Tady nás čeká těžké opravování a znovu posouvání hranic. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns a DLC Northlands. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.